Jakub Robinek, trenér vítězného týmu FBC Ostrava. Jakube, Ostrava se dostala do finále po 10 letech a rovnou je z toho pohár. Co na to říkáte? Je to famózní pocit. Já jsem plný emocí samozřejmě. Jsem na holky neskutečně hrdý. My jsme odehráli asi nějak jako perfektní zápas. Nicméně jsme zlatí. Povedl se nám neskutečně konec zápasu, na který jsme si věřili a dneska budeme jenom slavit. Proběhla za stavu 0-3 za toho nevýhodného stavu pro vás nějaká změna, nebo se prostě jenom podařily věci, na které jste pracovali od začátku? Asi tak by se to dalo říct. Samozřejmě pomohl nám hrozně první gól, pak se strašně rychle začaly projevovat věci, na které právě ta příprava probíhala. My jsme dali ve třech střídáních 3 góly, což nás okamžitě vrátilo do zápasu a asi to byla jedna z klíčových věcí, že jsme vůbec jako ten výsledek až do konce mohli bojovat. Na co jste se nejvíc soustředili v přípravě na Chodov? Tak ještě není úplně konec sezony, takže to asi nechci úplně rozebírat. Nicméně nám se stejně ty hlavní body úplně nepodařilo naplnit. Bylo to všechno tak z půlky, proto asi ten výsledek je tak divoký, jaký je. Nicméně nakonec asi rozhodla větší vůle po vítězství a větší vůle to zlato dneska získat. Co to pro vás znamená do zbytku extraligy, že jen do zbytku základní části a potom případně i do play-off? Na jednu stranu prakticky nic, na druhou stranu je to obrovská motivace, obrovské sebevědomí a my jsme si dneska dokázali, že ty velké zápasy umíme vyhrávat. My jsme prakticky dneska vůbec poprvé porazili Chodov, takže jsme si dokázali, že to jde a do play-off se nám to strašně bude hodit. Já moc krát děkuju za rozhovor. Taky děkuju.